Hlavním cílem právě politiky soudržnosti je harmonický rozvoj všech států a všech regionů, takže právě k této konvergenci, vyrovnávání, harmonickému rozvoji, využívání místního potenciálu by měla sloužit politika soudržnosti hospodářské, sociální i územní. Z toho východního pelotonu Česká republika je na tom minimálně za rok 19, ale vlastně i 20 dobře. Jsme na nějakých 94% průměru Evropské unie, zhruba o 20 bodů víc než v roce 2004, kdy jsme tam vstupovali. Pozor bych dával na rok 21. Tam to vypadá, že 21 rok bude pro nás jakýsi stop v té konvergenci nebo možná určitý zub. Je důležité vědět, že to celé funguje, že tedy kohezní politika funguje a přispívá ke konvergenci. Skutečně je celá řada studií, které ukazují, že konvergence minimálně na tom spodním konci v Evropské unii funguje a vždycky po vstupu nových členských zemí do Evropské unie v těch nadcházejících desetiletích dochází poměrně výraznému dohánění toho středu. Určitě není cílem zglajšeltování, prostě poskytování té podpory, ale právě využívat tu nabídku těch podpor tam, kde je největší potenciál rozvoje, kde je největší potřeba. Logicky to, co je vhodné a žádoucí pro Ústecko, není vhodné pro Prahu nebo pro Středočeský kraj. Čili ono to stejné někdy by nemůže, ani to nemůže být cílem. Ale jde o to pomoci nastartovat, stimulovat prostě rozvoj tam, kde má šanci něco nového se rozvíjet, vykvést. Česká republika se dostala naprosto nepochybně do té skupiny středně příjmových ekonomik mezi tedy evropskými zeměmi. Tam tedy to dohánění Evropy funguje a ten příspěvek ekohezních fondů je nepochybný. Toto je závod, který nikdy nekončí a není dobré se uchlácholit tím, že v nějakém daném momentu je některý region nebo některá členská země na tom lépe než jiné. Takových trvalek je relativně velmi málo.